krátké české zprávy. Had na útěku. Minulé úterý utekl v Hlubočepích u Prahy nebezpečný had, mamba zelená, která je smrtelně jedovatá. Had kousnul ženu, která se o něj starala. Žena neměla k chovu povolení a hada nejspíš získala nelegálně. Policisti a herpetolog chytili mambu v pátek na zahradě v Hlubočepích. Volby. V pátek a v sobotu proběhly v České republice senátní a komunální volby. Hnutí ANO premiéra Andreje Babiše vyhrálo ve většině krajských měst, například v Plzni, Ostravě, Olomouci nebo v Českých Budějovicích. V Praze získala nejvíc hlasů pravicová strana ODS a jako druzí skončili Piráti. Nejhorší výsledky měly v letošních volbách levicové strany ČSSD a komunisté.